Dobrý den vám všem, co sledujete profily Realitního týdne v sociálních sítích. Dnešním hostem je Petra Šebila-Doležalová, koučka a lektorka. Naším tématem je, jak správně pracovat s kritikou. Jak naložit s kritikou a zpětnou vazbou, aby se pro nás staly darem. Petro, vítejte, dobrý den. Krásný den Miro vám i posluchači všech, kteří se dívají. Petro, jaké známe stupně kritiky? Já možná budu dneska trošku kontroverzní, protože když jsme se bavili, jaké téma by mělo dneska zaznít, tak už jenom to slovo kritika je pro mě něco, co už mi je minimálně 5 let hodně vzdálené. Z jakého důvodu to říkám? V podstatě jsem profesionální koučka lídrů a věnuju se tomu, aby lidé v podstatě rostli a posouvali se ve svém životě dál. A pokud bude v tomhle procesu použita kritika z mého pohledu, tak to není tak jednoduché. Takže já bych byla ráda, abychom se dneska místo ty kritiky bavili o třeba pozitivní zpětné vazbě, o ocenění, o tom, jak vlastně posouvat sebe samého, ale nejen sebe samého, ale i vlastně pokud potřebujeme posouvat druhé v našem životě, pokud jsme třeba manažeři, podnikatelé, lídři, prostě ti lidi, kteří mají na starost nějaký tým. Takže ty stupně kritiky já upřímně neznám, ale vím, že kritika není nic, co by nás nějak podněcovalo k tomu, abychom byli lepšími. Jak tedy správně se zpětnou vazbou pracovat, aby jsme na zpětné vazbě rostli? To je krásná otázka. Je to proces, který není jednoduchý. Na druhou stranu, když se ho naučíme, tak si myslím, že je velmi efektivní a velmi účinný. Často se z mého pohledu a hlavně z mých i manažerských zkušeností ta zpětná vazba podává proto, protože my máme pocit, že potřebujeme tomu druhému předat nějakou informaci, že něco dělá špatně. Jo? Nebo že jsme zavnímali, že něco by mohlo dělat lépe a je to náš pocit. Pokud bychom chtěli, abychom v našich životech dosáhli kvalitnějšího výsledku, tak já doporučuji i to, co využívám právě v koučování, proto si myslím, že koučink je tak fascinující téma. A to je vlastně přenést tu zodpovědnost toho přemýšlení nad tím výsledkem a nad tím procesem, co bude ten člověk dělat líp nebo jinak, nebo v čem se cítí dobře na něj. Co to pro nás znamená teda směrem, Miro, k vaší otázce, jak dobře a efektivně podávat tu zpětnou vazbu, tak prvotně bych doporučovala všem, kteří tu zpětnou vazbu podávají, je zažádat si o svolení. Pokud nemáme svolení, bereme tomu druhému jakousi autonomii. A pokud ten druhý nemá možnost volby, tak hned jeho mozek, zase když do toho vlastně zatáhneme i jakousi neurovědu, což je nauka o mozku, tak ten mozek může reagovat a cítit hrozbu. A pokud my jsme v hrozbě, tak nedokážeme přijímat žádné informace, nedokážeme být zainteresovaní, nedokážeme racionálně přemýšlet tak, jak bychom mohli. A tím pádem vlastně ta zpětná vazba není přijímaná, i když vlastně někdo nám ji dává a zeptal se, jestli ji dát může. Takže tím prvním z mého pohledu velmi důležitým krokem je žádost o svolení. Můžeme se bavit o tom, jak se ti dneska dařilo, můžeme se bavit o tomto a o tomto, o tom, o čem potřebujeme, ale taky musíme být připraveni na to, že ten druhý řekne ne, teď nechci, nebo nejsem připravený. A i tohle je velmi důležitá součást ty zpětné vazby, být připravený, říct OK, rozumím tomu, tak kdy jindy se můžeme pobavit o tom, co se třeba právě stalo, nebo o tom, jak naši společnost posunout i v rámci spolupráce s tebou. Takže to je první krok. Těch kroků je tam spoustu. Já nevím, jestli v nich nebudem navazovat v rámci naší komunikace dál, nebo je mám představovat dál, jak to vnímáte, Miro. Představujte dál, prosím, Petro. Dobře. Takže první krok, souhlas máme se sebou a pak vlastně proto, abychom aktivovali mozek toho, kdo se má zlepšit, tak v podstatě v mozku je ta pozitivní
zpětná vazba signálem pro to, abychom dělali něco víc. Takže my bychom měli toho druhého inspirovat pro to, že je v něčem dobrý. To znamená, druhý krok by mělo být zeptat se, čeho má radost, nebo co se mu povedlo, nebo co vnímá jako posun už dané situaci, kterou právě v rámci zpětné vazby řešíme. To znamená, nechat si najít ty odpovědi opět v tom druhém a nechtít prosazovat tu svoji pravdu, protože je to naše pravda a je to pravda pouze pro nás. Tím pádem vlastně zase aktivujeme ten mozek toho druhého a aktivujeme tam zase naopak místo hrozby pocit odměny. Ten druhý má chuť se s námi začít bavit, hledat řešení, hledat možnosti, hledat to, jak může být lepším člověkem. Pokud vlastně se začneme bavit právě o tom pozitivním, o který, co jste vlastně i vy představoval na začátku. To znamená, druhý krok, potom svolení je ideální z mého pohledu, i v koučování to takhle aplikuji, zeptat se, jaký přínos ta skutečnost pro něj měla, co si uvědomil, co se mu podařilo, kam se posunul a pokládat v podstatě tyhle pozitivní a podporující a inspirující otázky. To je tím druhým krokem. Třetím krokem opět nechat iniciativu na tom druhém. Naší roli má být pouze kladení otázek, pokud jsme dobře, nebo pokud dobře podáváme zpětnou vazbu a chceme nastavit co nejrychlejší a nejkvalitnější výsledek. Třetím krokem je tedy se zeptat, OK, a co vnímáš, že by mohlo být příště lépe? Nebo co vnímáš, na čem by se dalo ještě pracovat? Jo? Jak vnímáš tu svoji cestu dál, kde vidíš ještě ty výzvy, kterým se chceš teď postavit, nebo co teď vnímáš, že bys měl dál nastavit zákroky pro to, abys byl v té dané oblasti lepší. Takže to je pořád v podstatě komunikace v otázkách, pokud my jsme ti, kteří chceme tu zpětnou vazbu dávat. Možná to zní až vtipně, ale vlastně my po celou dobu se jenom ptáme místo toho, abychom tu zpětnou vazbu dávali, ale ono to úžasně funguje. To je na tom právě to krásné, že my udržíme tu naši pravdu v sobě, protože často se stává, že ten druhý asi najde lepší řešení, protože si ho hledá v tom svém mozku a neurověda nám zase říká, což je ta nauka o mozku, že žádný mozek na světě není stejný. Tudíž to, co já chci nabídnout za řešení tomu druhému, neznamená, že pro něj bude nejlepší řešení. Ono je to nejlepší řešení pouze pro mě. Možná jsem si tou skutečností už prošla a mám pocit, že nejlíp vím, jak se to má řešit, ta situace, kterou chci řešit v rámci zpětné vazby, ale to řešení je moje řešení. Takže i tohle třeba bývá někdy velmi těžké právě v koučování, kdy já vlastně mám pocit, že vím, jak bych těm klientům měla poradit, ale to není moje role. Moje role je provést těmi otázkami. A na konci si říkám, že jsem nesmírně ráda, že jsem udržela v podstatě ten proces toho kladení otázek, protože ti klienti a lidé, kteří si hledají tu svoji cestu, naopak přicházejí na daleko smysluplnější výsledky a řešení pro sebe, kterým dávají smysl. A tím pádem, že si našli tu odpověď v sobě, tak se sebou rezonují s tím výsledkem a chce se jim více do té akce. Proto vlastně tahle zpětná vazba kvalitněji a rychleji funguje potom v tom procesu toho dělání. Samozřejmě jsou ještě situace, a určitě mě to potvrdí každý z nás, že jsou věci, kterými potřebujeme tomu druhému předat. Jako prostě říct, hele, tohle se fakt jako nemůže dělat, nebo prostě tady tohle může být fakt průšvih, když se to zopakuje, protože nás to bude stát tohle a tohle. A potom je tam samozřejmě ještě ta druhá cesta, když navážeme tady na to, co se danému povedlo, vzali jsme si svolení, našli jsme řešení jeho, tak se ho můžeme zase se svolením zeptat, to je tím dalším krokem, hele, zajímá tě i, jak se na tu situaci dívám já, nebo dovolíš mi, abych zazdílel i já můj poznatek v dané situaci. Můžu tě inspirovat i například mými příklady, které mě fungovaly v praxi a vzít si to svolení. Pořád vlastně udržujeme toho jedince, kterýho chceme rozvíjet v tom pozitivu a v tom stavu odměny v rámci toho způsobu přemýšlení. A to má opravdu obrovský dopad, protože ten druhý na té straně proti nám má pocit, že o něj máme zájem, že to s ním myslíme vážně, že
bereme opravdu najevo ty jeho myšlenky, ty řešení, že nás zajímá, jak se cítí, co mu to přineslo. A vlastně nemáme tam potřebu vkládat sebe, i když je to těžký pro naše ego. Takže to řešení, pokud máme něco, co opravdu musíme říct za síle, tak si vzít to svolení. A potom samozřejmě zase jako předat v tom pozitivním slova smyslu, hele, mně se líbilo, že jsi udělal tohle, zároveň mě třeba funguje tato věc. A ten následující a poslední krok by měl být si ověření, co na to ten druhý říká. Nechtít mu to říct, že to takhle musí být, nemůže je to 100% pravda, ale ověřit si, co na to moje zazdílení říkáš, jak ti ta inspirace souzní s tvým způsobem přemýšlení a vlastně vyjasnit si, co mu přinesl právě ten náš vhled. A tam je zase krásný prostor pro tu komunikaci. OK, tak co teď s tím teda s tou situací budeme dělat, aby příště dopadla takto, takto, takto. A zase nechat vlastně tou zpětnou vazbou a tím způsobem přemýšlení projít toho druhého. Je to velmi krásný proces, pokud se ho naučíme tímto způsobem a vydržet sám u sebe pouze skladení otázek. Já opravdu musím potvrdit na několika desítkách klientů, že to má neskutečný dopad v rámci té efektivity toho, jak rychle se dokážou ty lidé potom v tom konání té změny přepnout, protože my jejich mozek tou pozitivní zpětnou vazbou posilujeme tím, že oni budou ty věci chtít dělat víc. Takže tak to ten proces. Petro, jak rozlišovat mezi poskytnutou zpětnou vazbou a osobním útokem? No, to je otázka zase toho jedince, který cítí, že je to osobní útok. Jo. Pořád, pokud k nám jde ze strany jakékoliv osoby nebo jakéhokoliv týmu nějaká zpětná vazba, tak je na nás, jakým způsobem se k tomu postavíme. A buď si z toho pro sebe vezmeme ten užitek, to je právě proto, abychom zase podnítili ten náš prefrontální kortex, který má na starost to, abychom přemýšleli racionálně, hledali způsoby, jak v životě se posunout, jak se cítit lépe. Ale nebo taky můžeme se jako hodit do emocí. Jo, že se cítíme ublížení, máme pocit, že to je nefér, že někdo o nás mluví takhle. A potom je to naše práce. Jo, práce toho každého, kterého se to dotkne. A já třeba často na sociálních sítích, třeba se to dá krásně přirovnat, zažívám, že přijdou na některé mé posty neúplně pozitivní ohlasy. A teď si říkám, aha, takže co mi to má říct? Jo, je to zpětná vazba, jak to příště dělat líp, ale v podstatě to, že někdo má určitou kritiku k nám, bez toho aniž by si vzal souhlas, tak já považuji za to, že on sám sobě nemá něco vyřešeného. To je můj pohled. Jo? Já jsem si o vyžádanou radu neřekla, ani se mi nechtěla, ani v tom postu nebyla otázka, hele, řekněte mi, jak to vidíte vy. A i přesto ten jedinec měl potřebu něco napsat. A já mu ten prostor chci dát. To znamená, já ho respektuju, ale zároveň beru na vědomí, že je to jeho zpětná vazba. A že pravděpodobně on si potřebuje ještě něco vyřešit, protože on říká taková slova, která já bych třeba ze svých úst nevypustila. Tak častokrát se ničíme a zkoumáme ty důvody. Proč to řekl nebo co tím myslel? Přijímají kritiku jinak ženy a jinak muži? Já osobně si myslím, že kritiku přijímá každý jinak. Jak už jsem řekla, ať je to žena, ať je to muž, ať je to dítě, ať je to mladá žena, starší žena, ať je to důchodce, ať je to mladý puberťák. Každý máme určitý prožitek, který nám vlastně v našem mozku vytvořil určité zkušenosti. A ten prožitek my se snažíme sloučit s těmi informacemi, které dostáváme. Jo, to znamená, někdy žena může úplně v pohodě přijmout zpětnou vazbu, kterou by nepřijmul ani muž,
ale naopak potom prostě má nějaký zážitky a skutečnosti, které v životě prožila a ta zpětná vazba se jí trefí zrovna do toho, co ještě nemá v sobě vyřešený a může to být třeba pro ně bolestivé. To, co je potřeba ještě říci, že samozřejmě ženy jsou bytosti citlivější. Oni mají raději, když je někdo vyslyší, když je někdo, jim někdo porozumí. Muži naopak jsou systematičtější, strategičtější, mají rádi hned najité řešení. A to je možná dobré vědět, když třeba žena mluví s mužem a nepotřebuje to řešení ani žádnou zpětnou vazbu, tak normálně na rovinu říct, hle, já teď potřebuji si s tebou promluvit o tohle záležitosti, ale nepotřebuji, abys nehledal řešení, já jenom potřebuji to pochopení. Jo, tak třeba často vím, že můj manžel třeba má tendenci mi hledat řešení, proto když s ním chci otevřít nějaké téma, tak už já vím, že mu mám na základě toho říct, hle, teď se chci o tom s tebou bavit, ale nepotřebuji hledat řešení, jenom potřebuji pochopení. Jo, a to takhle my ženy máme. Na druhou stranu zase, je to fakt individuální, protože záleží na zkušenostech a situacích, které ta dotyčná osoba v životě prožila a podle toho přijímá tu zpětnou vazbu. Bavili jsme se tedy, jak se zpětnou vazbou vlastně jaký poskytovat, který vlastně jak správně poskytovat zpětnou vazbu, jak ji správně přijímat. Jak mám zpětnou vazbu od někoho správně číst, co si v ní mám hledat? No, pokud je podaná tím způsobem, který jsem představila Miro já, tak vlastně ju nemusím nějak přijímat, protože já jsem si ty odpovědi našla v sobě. To znamená, já je mám plně přijímuty z toho důvodu, že jsou moje. Pokud však ta zpětná vazba probíhá tím způsobem, že někdo přijde a má potřebu mi i hned rychle říct svoji pravdu, jak to má být, jak by to mělo být, co jsem udělala špatně, tak je potom na mě, jak hodně jsem v rámci přemýšlení daleko a dokážu si z toho vzít pro sebe ten užitek. Jo. Každopádně může to právě chvílinku trvat, než si dokážu všechny ty informace překousat, protože já můžu být právě ve stavu té hrozby. A já v tomhle momentu nedokážu racionálně přemýšlet a vyhodnocovat a já mám spíš pocit, že všechno spadlo na mě, že všechno proti mě útočí, všechno vidím černě a že vlastně už nebude nikdy líp. A vlastně si dokážu ještě v tu chvíli domýšlet tomu celému příběhu další černý scénáře, protože můj mozek je zahlcen emocemi. To znamená, že v té chvíli bych doporučila nedělat žádný radikální opatření, žádný závěry, nedávat výpovědi, neodepisovat hned na e-mail, ale v podstatě nechat si to projít sebou, až se dostanu do toho klidu a přijde ta chvíle, kdy budu schopna racionálně nad tou situací, která proběhla v rámci zpětné vazby, přemýšlet. Není to jednoduché, protože nás tam ovládají emoce v tu chvíli. Takže třeba moji klienti si často v koučování nastavují, že si tam třeba dávají nějaké prodýchnutí se nebo 15 minut pauzu od té situace, aby to neřešili hned. V podstatě si najít pro sebe nástroj, který nás umírní v rámci té emoční aktivace. Když jsem v situaci, žádná zpětná vazba mi dlouho nepřichází. Jak si správně také o zpětnou vazbu říct? No, jde o to, z jakého důvodu ji potřebujete, jo. Jestli ji potřebujete, jakože si potřebujete jako říct, že jste dobrý, nebo že něco děláte dobře. Nad tím jsem jako nedávno přemýšlela, protože jsem zrovna takového klienta měla, který už je jako hodně i vysoko postavený v rámci své profese. A přemýšleli jsme nad tím, z jakého důvodu potřebujeme tu zpětnou vazbu. Samozřejmě je tam dobrý jednou za čas si oni říct z toho důvodu, aby jsem věděl, jak mě vnímají druzí, jestli můžu být v něčem lepší, pokud potřebuji s nimi být v určité interakci. Takže tam bych to viděla, hele, pojďme se posadit, dejme se 10 minut a rád bych slyšel tvůj názor na to, jak vnímáš tohle. Být to hodně konkrétní. Jo. My často jako lidé máme pocit, že potřebujeme jako zjistit všechno a bavíme se hodně obecně a tím pádem nám ti druzí nedokážou odpovědět. To znamená být konkrétní, v čem chceme podat tu zpětnou vazbu. A taky ještě jedna věc, kdy my lidé se zase obecně zaměřujeme na to jenom, co děláme špatně a co dělají špatně ty druzí. Jo.
A tam by bylo fajn jako si uvědomit, že my nejdeme za tím druhým si říct o zpětnou vazbu, že něco děláme špatně, ale vnímat tenhle proces jako, co můžeme dělat ještě líp. Jo? Potom je to z mého pohledu zpětná vazba přínosná. Když si jdeme pro zpětnou vazbu, co můžeme dělat ještě líp. Samozřejmě se mezi tím můžeme dozvědět něco, co jsme třeba doposud netušili, protože když se budu bavit s 10 členy týmu a každý mi řekne tu stejnou věc, tak je to asi něco, co je k řešení a já bych se nad tím měla zamyslet. Ale myslím si, že pokud už jsem v nějaký úrovni, dejme tomu řízení lidí, tak tu zpětnou vazbu bych měl umět přijímat lépe proto, abych jako si uvědomil, že já bych měl být tím lídrem a tím vzorem a tou inspirací a ti lidé by se měli učit ode mě. Mm-hmm. Petro, náš přínosný rozhovor se chýlí ke konci. Jaké byste pro nás měla doporučení? Doporučení na závěr. Mám dvě. A to první je, abychom každý začali u sebe. To znamená, že pokud mám pocit, že se mi něco nelíbí u druhých, tak je fajn si to prvně vyřešit u sebe. A tady na to funguje krásná formulka, kterou občas používám, dělám si z ní srandu, když samozřejmě i já se učím nekritizovat, nehodnotit a někdy prostě ta chvíle přijde, tak si za celý hodnocení a tu kritiku si dát jenom to dovětí stejně jako já. Jo? To znamená, že se vrátím k sobě a uvědomím si, že hodnotím někoho, ale je to stejně jako já. Teď jsem byla srozumitelná. To druhé doporučení, Miro, je, pokud chcete být velmi dobrý v podávání pozitivní zpětné vazby, tak pokud budete klást jenom otázky, tak to bude mít nejrychlejší průběh. Říká Petra Šebela Doležalová, lektorka a koučka úspěšných manažerů pro rozhovor realitního týdne. Petro, moc krát vám děkuji, že jste přijala naše pozvání. Již na ten první díl péče o duše makléře byla celá sada pozitivních ohlasů. Těším se i na třetí pokračování a doufám, že zpětné vazby od našich diváků a posluchačů nás navedou k tomu příštímu tématu. Petro, ještě jednou vám moc krát děkuji a zdravím vás do Brna. Děkuji moc krát. Taky moc děkuji za pozvání, ať se vám daří a vám jdou zpětné vazby. Jdeme na tom pracovat. Díky moc. Vážení diváci, posluchači realitního týdne, sledujte nás v sociálních sítích, dávejte nám follow, váš Miro Babka.